Dobrý den, dámy, pánové, moje jméno je Martin Promes, já vám tady budu hodinovým průvodcem o Windows Server vlastně v rámci Windows Server 2012. Následně tady přijdu na Exchange 2013, tak když vás to bude zajímat, tak může rád to vidět na té druhé přednášce. Kolik ráno jste tady? Od 10. Tak máte můj nehynoucí obdiv, že teda budete schopni něco vnímat. Tak doufám, že se mi podaří vás těmi novinkami aspoň trošičku nějak udržet při životě, že budete schopni si něco odnést. O čem by to teď mělo být? Měli bychom si zhruba tak tu hodinku, což je samozřejmě čas zcela nevyhovující a nedostačující, povědět něco o tom, jak vlastně Microsoft vidí dneska principy, základy, řešení, které mají mít nějaký systém vysoké dostupnosti, to znamená řešení, která pokud možno běží 24x7x365. V současné době je velmi zajímavé a moderní rozšiřovat tato řešení z nějakého, řekněme, jednosajtového řešení, to znamená řešení, které se nachází v jedné serverovně, na takzvaný geoklaster, to znamená tu službu rozšířit a postavit i takovým způsobem, aby ta služba byla odolná i proti nějakým, řekněme, zásadnějším výpadkům. Zásadnější výpadek může být normálně věcí, kdybyste se podívali na a nějaké studie, které třeba vydává společnost Symantec nebo další, tak zjistíte, že těmi důvody může být lescos, určitě by vás napadlo něco, jako je třeba taková živelná katastrofa. A ono ve zbytku světa je to i spousta dalších zajímavých věcí, může to být třeba terorismus, válka, může to být lescos dalšího, výpadek proudu, nějaký globální blackout a tak dále, a tak dále. Takže Microsoft se samozřejmě snaží o to, aby pokud možno všechny jeho služby se daly postavit nějakým způsobem jako vysoce dostupné. Dnes posouvá tohleto řešení tak, aby se stalo jakýmsi geoklastrem, to znamená, aby se to nebylo závislé na jedné serverovně, jedné sajtě. A pak je tady ještě jeden takový zajímavý trend, Microsoft se strašně snaží o to, aby vlastně to řešení jakoby dostal dolů z toho enterprise businessu do minimálně mid-size businessu, ale pokud možná ještě úplně dolů. Jinými slovy, aby to rozhodnutí o tom, zdali postavím vysoce dostupné řešení, bylo spíše o potřebách té firmy, o potřebách té společnosti, která to službu provozuje, než aby to bylo o, řekněme, financích, nějakém nákladném řešení. V podstatě Microsoft se na poli těch vysoce dostupných řešení pohybuje už poměrně dlouho, a když si vezmete nějaké staré verze SQL, staré verze Exchange a podobně nějaké vysoce dostupné file and print služby, tak tam vždycky jste prostě naráželi na to, že jste si museli kupovat enterprise licence operačního systému, tedy Windows, museli jste si kupovat enterprise licence té dané aplikace, následně jste si museli mnohdy pořídit velmi drahá disková pole nebo disková řešení, která mnohdy potřebovala další partnerské nástroje, které třeba umožňovaly replikaci těchto diskových polí někam jinam, do jiné sajty, do jiné serverové a tak dále, což když se potom posčítal, tak jste vlastně zjistili, že tady třeba v České republice na to má vlastně pár firm, které si to prostě mohly dovolit, a ty menší nebo středně velké firmy, proto i když tu potřebu, dejme tomu, měli, tak nemohli jít touto cestou, museli prostě hledat jiná řešení. Takže to je dnešní trend Microsoftu, to znamená zajistit všem zákazníkům, pokud možno, mít možnost nasadit službu jako vysoce dostupnou, a druhá věc udělat to, pokud možno, tak, aby vás to nestálo moc peněz. Samozřejmě, na rovinu říkám, že něco vás to stát bude, ne, že ne, ale rozhodně to nebude stát začínat vždycky na 6.0, prostě bude to v nějaké rozumné míře, rozumné investici. Samozřejmě já tady nemám čas ani prostor, ale ono, když se začnete bavit o vysoké dostupnosti, tak vždycky musíte tu diskuzi vést od konce. Znamená zeptat se toho zákazníka na to, jestli je schopen vám říct, kolik ho stojí to, když ta služba neběží po nějakou jasně definovanou časovou jednotku. Vím, o co přijdu jako firma v přímých nebo nepřímých ztrátách, když mi ten systém neběží hodinu, den, týden a tak dále. A samozřejmě pokud jsem schopen, což ne všechny firmy jsou schopny tohleto vyčíslit, tak pokud jsem to schopen vyčíslit, tak jsem schopen samozřejmě schválit míru té investice do toho řešení, které zajistí vysokou dostupnost. To je ze všech zákazníků a za CZ. Pokud má problém se svými SQL servery, tak si dokážu poměrně rychle spočítat, co je stojí tenhle ten problém, protože obzvláště při vánočním období, pokud třeba hodinu neběží její databázový server, na který je ten webshop postaven, tak samozřejmě jsou tam přímý velmi vysoké ztráty. Je to taková krásná ukázka.
Tak, jak nám to zapadá toho konceptu, který tady máme v roce 2012? Dneska je všechno cloud, já cloud použil takové malé zprosté slovo, protože v podstatě nikdo neví, co cloud je. Když se vás každého jednoho zvlášť zeptám, co je to cloud, tak mi každý povíde něco jiného. To je hrozně sexy, to je hrozně moderní, každý se s tím ohání, kdo vlastně ví, co to je. Takže ono, Microsoft to dneska v podstatě vidí, takže má nějaké dva světy, nějaký veřejný cloud a nějaký privátní cloud. A v podstatě privátní cloud v podstatě znamená vaše vlastní interní IT, které dostává nějaký, řekněme, řád, nějaký management. Takže to, jak Microsoft vlastně vidí ten svůj privátní cloud, není nic až tak jako nového, ale je to vlastně vaše interní IT, které je pokud možno provozováno na virtuální infrastruktuře Microsoftu na Hyper-V a nějakým způsobem manažováno, dohledováno a vůbec řízeno nástroji pomocí nástrojů System Center. Ten termín privátní cloud, té terminologie Microsoftu, vás bude zajímat v podstatě v jednom jediném okamžiku nebo momentě, a to je, když budete nakupovat licence, protože pokud se vydáte tou cestou jakoby licenčního privátního cloudu, můžete ty licence kupovat na jednu, nějakým balíku, a můžete mít pro vás výhodnější cenu. Jinak je to v podstatě zhluk produktů, které Microsoft má už poměrně delší období. Samozřejmě, když se tím zamyslím, tak tady mám System Center, jakožto nástroj, které to budu ovládat a spravovat. Mám tady virtualizační platformu, která mi bude virtualizovat ty servery, u kterých to bude výhodné. No a mám tady samozřejmě něco, co mi zajistí vysokou dostupnost. A pokud já se tady bavím o tom, že chci zajistit vysokou dostupnost nějakých aplikací, databázových serverů, poštovních serverů, čehokoliv dalšího, tak samozřejmě pokud to všechno tohleto přesunu do virtuálního operačního systému, tak samozřejmě musím zajistit tedy vysokou dostupnost té virtualizační platformy. V podstatě tady dochází na Windowsu 2012 takovému velmi významnému posunu, pěknému, a to je v podstatě téměř úplné propojení té vysoce dostupné vrstvy s tou virtualizační vrstvou. Tyhle ty dva nástroje se v podstatě prolínají, jeden byl upraven pro účely druhého a obráceně, tak abyste pokud možno získali co nejlepší, co nejefektivnější řešení. Tak, nějaká čísla na začátek, kterými se vždycky hodí začít, jak se ohromovat. Samozřejmě Microsoft zapracoval na něčem, čemu se říká scale up anebo scale out. Jenom co to je zhruba za termíny. Scale up v termíně, v té terminologii vysoce dostupných řešení znamená, že mám server a ten server má nějaký výpočetní výkon. Pokud ten server ten výkon mu nestačí, tak já ho můžu posílit. Můžu mu koupit víc procesorů, můžu mu koupit víc paměti, větší disky, ale kdybyste si potom namalovali nějakou jako křivku, tak byste zjistili, že výhodnost takového řešení velmi jako rychle klesá, protože ze začátku samozřejmě těch procesorů můžete přidávat nějaké množství za poměrně levnou cenu a ten výkon bude prudce růst. A určitě vám to se zlomí a prostě už třeba nebudete moct ty procesory přidávat tak jednoduše, bude to velmi nákladné, velmi drahé, zjistíte, že ta aplikace neumí používat tolik procesorů, že neumí používat tolik paměti a tak dále, takže potom jdete terminologii scale out, zná v tom momentě místo jednoho serveru, těch serverů samozřejmě pořizuju víc, a to pokud možno budu chtít, aby spolu nějakým způsobem komunikovat, spolupracovat a tak dále. Takže typickým příkladem může být za web server, který když nestíhá, tak je velmi jednoduché prostě pořídit další, zajistit, aby ty web servery byly pokud možno identické, nějaký load balancer a scale out znamená, že místo jednoho serveru to provozují vlastně na serverech dvou, ale ty ve míře té investice jsou poměrně levné, než bych prostě navyšoval ten hardware toho jednoho serveru. Pokud se podíváme na to, co nám tady Microsoft udělal, tak on nám udělal v rámci té virtualizační a té klastrové vrstvy vlastně obě dvě varianty, to znamená udělal nám jak scale out, to znamená on nám udělal to, že nám rozšířil ten klastr, počet nódů a i scale up, nebo vlastně obráceně, pardon, to znamená, že nám umožnil využití většího množství paměti a procesorů a tak dále. Když se na to potom podíváte, tak v podstatě do dneška jsme měli limit v rámci klastru na 16 nodů, tož v podstatě málo která aplikace neměla využít. Většina aplikací těch klastrovaných měla využívat 8 nodů, tak dneska od verze 2012 je to 64 nodů. To je praktické uplatnění, si umím představit opravdu jenom v rámci třeba té virtualizační vrstvy. Těžko si umím představit, že by nějaká jiná aplikace dokázala toho čísla využít. Samozřejmě díky tomu, že došlo i k tomu scale up, to znamená k možnosti využívání většího množství hardware ve smyslu procesorů, paměti a tak dále, tak samozřejmě můžu provozovat více virtuálu nad každým jedním nódem a tím pádem se dostávám k nějakému ohromujícímu číslu
znamená, jsem schopen provozovat, dejme tomu, až kolem 4000 virtuálních serverů v rámci jednoho failu WordPressu. Je otázkou, jestli někdo z nás někdy takové řešení uvidí a potká, ale určitě to je zajímavé samozřejmě vědět. Tak, takže tolik té první části. Tak, co se týká těch dalších věcí, tak říkal jsem před chvíličkou, že vždycky jsme zde měli vysoké náklady. Vysoké náklady ve smyslu pořízení, zajištění chodů, hardwareu, ale to bylo i o těch softwarových licencích. Tady k té změně nedochází až teď, v roce 2012, ale k té změně tak nějak jako systematicky dochází u Microsoftu už poměrně dlouho. To s takovou první vlaštovkou, která se objevila, tak byl SQL Server, který v roce 2005 ve své verzi Service Pack 2 najednou z ničeho nic umožňoval provozovat standard SQL Server na klastrovém řešení. A jediné omezení licenční, které tam bylo, tak to říkalo, že lze to provozovat pouze na dvounódovém klastru. A takto se to pomalu začalo vyvíjet v tom Microsoftím světě. Najednou přišel Exchange Server 2010, který řekl, ano, také je možné provozovat i vysoce dostupné řešení, kdy je možné to provozovat na standard edici, ale se limitování pouze 5 databázemi. A je otázka, jestli všechny ty mailboxy v té firmě, které tam mám, jsem schopen dát do 5 databází nebo ne. Pokud zjistím, že jich databází potřebují víc, musím jít do verze Enterprise. A takhle se to prostě objevuje na tom pole Microsoftu, no a jakoby, nechci říkat poslední, ale dalším řadě, který přichází, tak je samozřejmě edice Windows serveru, to znamená, my už dneska nemáme rozdělení to klasické, které jsme měli dřív, já si pamatuju všechny různé edice, prostě Windows serveru hromady, tak dneska je pro mě podstatné, že já mám jenom Standard Edition a Data Center Server Edition, které se pro mě technologicky neliší vůbec v ničím, to znamená, není tam nějaká jiný rozdíl v podpoře paměti, procesoru nebo něčeho dalšího, není tam rozdíl ve funkcionalitě, to znamená, na obou dvou můžu dělat a provozovat naprosto to samé a v podstatě jediné, co se tam liší, tak je to ten licenční model. Ve standard edici máte dvě licence pro nějaké virtualizované prostředí, pro virtualizované servery, které to může hostovat. V datacentrové edice máte unlimited, to znamená neomezené množství virtuálních serverů. Pozor jenom na jednu věc, v tomto modelu serveru 2012 se nám ještě mění licenční model, že se změnil ze serveru, se platí za procesor, což je dost významná změna, takže opatrně s tím, že budete kalkulovat, se nebo jste kalkulovali správně. Nicméně, tohleto Microsoft, zatímco pro běžnou většinu zákazníků to natvrdo znamená zdražení Windows serveru a poměrně významný, tak pro, řekněme, enterprise zákazníky, kteří nejsou úplně enterprise, spíš mid-size zákazníky, to znamená vlastně zlevnění těch failover klastrových řešení, protože nemusím kupovat vlastně ty plné vysoké edice, můžu nějakou nižší cestou. Jinými slovy, vy si můžete failover klastr nainstalovat na standard edici, a to jak v testovacím, tak v provozním řešení. Už velkou otázku je, co potom budete provozovat nad tím, jaké to bude mít licenční požadavky. A ten Windows server jako takový prostě může být standard edition. Takže pokud já na tom nebudu provozovat Hyper-V a nebudu řešit počítání licencí, tak ani nemám důvod pro to, proč bych tu datacentrovou licenci vlastně pořizoval. No, je to asi jasný. Tím pádem, jak to tady napsaný, dostávám možnost opravdu libovolného řešení pro libovolně velkého zákazníka zbudovat na standard edici. Tak, teď se dostávám v podstatě k tomu, že nakoupil jsem licence, zakoupím hardware, u hardwareu je to pořád snažší a snažší, už ve Windows 2008 R1 Microsoft vlastně změnil požadavky na hardware v tom smyslu, že řekl, všechno, co je dobré, jinými slovy certifikované, proběh Windows 2008 R1, tak je dobré proběh Windows Clusteru, Windows Server Clusteru. A tohle to vlastně pokračuje až do té současné verze. Jinými slovy, libovolný hardware, na kterém můžete provozovat Windows Server, je dobrý pro běh Windows Failover Clusteru. Je tam jedno takové poměrně dost významné upozornění, které říká, že v podstatě v ideálním případě by všechny nódy v rámci Failover Clusteru měly být identické.
Jinými slovy, měli by mít stejnou paměť, procesor, ale teď myslím i ve smyslu výrobně. Úplně ideální je, pokud kupujete servery nové, tak je koupit opravdu v rámci jedné řady. Jsou někteří zákazníci, kteří mají problém s cash flow, nemůžou třeba nakoupit ty servery všechny najednou, tak koupí třeba od Dellu server a za půl roku dokoupí k němu druhý, třetí, čtvrtý. A už jenom to, že to přijde o půl roku později, je následně poměrně může být problém. Za první ty servery nejsou úplně identické. Za druhý se vám budou lišit všechno možné, BIOSy, firmware, jejich nastavení a tak dále. A tohle je failover vlastně vždycky velmi klíčové. To znamená, ty servery identické ve všech vrstvách, které si dovedete představit. Opravdu od hardware, pak BIOS, potom samozřejmě operační systém, service packy, updaty, v nich drivery, jejich nastavení, nastavení těch BIOSů, firmwareů, driverů, to všechno musí být identické. Samozřejmě pokud jsem nějaká malá nebo středně velká firma, tak si tohle to musí pohlídat ručně. To znamená, než to jdu instalovat, tak to samozřejmě musím sjednotit a mám tady nástroj, který mi s tím trochu pomůže, aspoň z té detekční strany. Pokud samozřejmě už to potom provozuji, tak ten, kdo to pečuje, kdo dělá ty servisní management kolem toho, tak o tom musí být informován a vždycky samozřejmě celý ten management aktualizace toho klastru musí být identický. Pokud byste toto nedodrželi, tak samozřejmě se dostáváte do velmi pravděpodobných problémů. Představte si, že mám několikanodový klastr, kde dejme tomu půlka těch nodů má trošičku jinak něco nastaveného, ať už to bude firmware, BIOS, nastavení síťový karty, velmi flow control a podobné věci. A vy uděláte failover té aplikace z jednoho toho nodu na druhý. Najednou se něco změní a ten server, co tam běží, myslím tím ta virtuální aplikace, tak se najednou může začít chovat dost významně jinak. A vy najednou řešíte, proč ta aplikace běží korektně na nodu 1 a proč neběží korektně na nodu 2. Samozřejmě těch problémů, kde to může nastat, je celá řada. Tím, že mám identický hardware a jejich nastavení, jak jsem povídal, tak samozřejmě ta data s vámi jak si odpadá. Vím, že ten problém není někde jinde, je softwarový a není v hardwareu, takže to samozřejmě udržujte. Ve chvíli, kdy se rozhodnete postavit ten klastr a má to hned tomu zbudován, tak pravděpodobně nezačínáte z nuly, ale je dost možný, že už nějaký klastr používáte. Tady Microsoft zapracoval na tom, že přímo v rámci té konzole Failover Managementu mám nástroj, který mi umožní migrovat z předchozích klastrů jejich aplikace nebo služby. Microsoft rozděluje trošku to slovo aplikace, cokoliv, co je jaksi ne přímo ve Windows, služby je všechno, co je přímo ve Windows, tak toto mi vlastně umožňuje migrovat z těch starých klastrů aplikace, ale služby. To znamená, můžu tím zmigrovat třeba z Hyper-V dvojky tady na 2012, můžu s tím zmigrovat třeba tiskové a souborové služby ze starého klastru na nový. Jsem schopen takhle zmigrovat třeba rozklastrovní DHCP server, no vlastně něco podobného a jsem schopen to udělat poměrně jednoduchým wizardem. Moc hezký je, že on umí migrovat samozřejmě nejenom přímo tu aplikaci, ale případně i návazné služby, které zatím jsou. To znamená, ve většině případů, když budete migrovat, tak budete řešit otázku storage. Storage je vždycky v klastru velmi podstatná, velmi důležitá. Ten wizard mi třeba umožní migrovat tu aplikaci třeba z 2003 ze stejného storage na stejný storage na 2012, nebo dokonce umí migrovat z 2003 klastru třeba na 2012 na jiný storage, což je hrozně fajn. Takže takové příjemné novinky. Ještě jednou podotýkám, je to pouze na vestavěné služby Windows. To znamená, nepředstavujte si tím, že bych tím třeba vygroval Exchange nebo něco podobného, to samozřejmě nejde. Jo, je to na vestavěné služby Windows. Co se mi, co je tady docela důležité, co je podstatné, tenhle ten nástroj nemá nějakou jako přehnaně velkou inteligenci. Je to nástroj pro koncového administrátora, tečka. Má své nějaké výhody, nevýhody, ale je to prostě jednorázový nástroj. Ve chvíli, kdy budu pracovat v nějakém velkém prostředí a budu se tady bavit o migracích třeba desítkách virtuálních serverů nebo něčeho podobného, tak už bych měl se podívat po něčem inteligentnějšímu, už jsme u toho, že vlastně v tom Microsoftovým privátním cloudu jsou nástroje System Centru a tady, když se podíváte, tak existuje nástroj System Center Virtual Machine Manager a ten dokáže velmi pěkně vlastně migrovat z různých virtualizačních řešení, to znamená jak z Hyper-V, dvojky, jedničky, tak samozřejmě případně z VMware virtuální servery sem do Hyper-V v rámci failover klastru. Znamená, on částečně využívá tady té možnosti toho klastru, ale přidává k tomu nějakou inteligenci. Když se nad tím zamyslíte, tak já jsem zrovna seděl někdy minulý týden ve středu s tím zákazníkem, který má, dejme tomu, 80-90 produkčních serverů ve virtualizační platformě, dalších 20-30 testovacích serverů.
to nějak přehnaně velké číslo, ale už tohle to vyžaduje nějakou inteligenci. A ta představa, že tam někdo bude stokrát pouštět to do toho průvodce, bude řešit kdy, jak, jo, to všechno bude složitý. Takže tady ten nástroj, to k tomu dodá inteligenci a jsem schopný tomu dát nějakou hlídat prostě, kam to přesouvám, jestli tam je dostatek výkonu, kdy to budu dělat, jo, a tak dále, a tak dále. Můžu automatizovat samozřejmě. Takže tolik nějaké instalaci, přechodů a tak dále. To, že vlastně se všechno tak nějak prolíná v těch 2.12, ta integrace byla vidět už trochu částečně v R2, kde se začalo objevovat to, že některé konzole uměly dynamicky načítat jakoby části jiných konzolí. Jsem hrozně ocenil právě ve failover cluster konzoli, když rozklasturujete nějakou aplikaci, třeba DHCP server, a označíte tu DHCP server aplikaci, tak přímo v takovém tom nástroji, v tom akčním panelu, tak se mi přímo načtou příkazy z DHCP serveru. To znamená, nejsou tam přímo volby jenom od failover clusteru, ale jsou tam i volby přímo té dané aplikaci. Co se mi líbí, je to, že v rámci nového server manageru jsme schopni dělat vlastně nějaké skupiny serverů a s těmi skupinami serverů potom vlastně pracovat jako s nějakou entitou. To znamená, jsme schopni na ně poslat nějaké nastavení, říct jim, co mají udělat, něco prostě s nimi provádět, což je pro mě hrozně jednoduchý, protože díky tomu já vlastně nainstaluji operační systém, následně samozřejmě pozor, profilu cluster musíme mít doménu, to je velmi důležitá, i když jsou tady nějaké zajímavé změny. No a následně vlastně udělám nějakou skupinu serverů pro budoucí cluster a na tu skupinu už jsem schopen si prostě nastavit to, co potřebuji. Zářeknu třeba nainstaluju službu failover cluster a tak dále a tak dále. Jo? To je velmi příjemný. Všimněte si, že tady potom i následně, po té, co už se z toho stal cluster, funguje to cluster jako cluster a tak dále, tak jsou tady dokonce nějaké příkazy, které jsou potom cluster LR. Jinými slovy, ten server manager vlastně ví o tom, že na tom serveru běží cluster, protože mi nabízí nějaké speciální příkazy, které můžu využít k aktualizaci nebo k managementu clusteru. Se dostaneme ještě za chvilinku. Co je velmi hezký, je to, že ten failover cluster ve spolupráci s Hyper-V dneska dostal trošku částečnou inteligenci. Pozor, není to úplná náhrada těch systém centrových produktů. Samozřejmě tady nemáte takové možnosti, ať už monitoringu nebo nějakých akcí, jako jsou systém center, myslím tím operations manager, potom versus třeba systém center configuration manager. Ale dostal to aspoň nějakou základní inteligenci, kde bychom schopni vlastně sledovat, co se vevnitř toho clusteru děje, a hlídat nějaké výkonnostní třeba parametry a následně na základě toho určovat nějakou prioritu. Hodně zajímavý může to být právě vzhledem k virtuálům, to znamená, jsem schopen jednotlivé virtuály, které mi běží nad tím failover clusterem, označovat pod nějakou prioritou a následně na základě těchto priorit samozřejmě dochází k tomu, že když třeba to lehne, tak samozřejmě startuje ten nod, tak se nejprve pouští ty virtuály, které mají nejvyšší prioritu. A to musí být jenom lehne, a druhý management, to znamená, vezmu všechny aplikace, všechny virtuály cestují pryč z toho nodu, ten nod třeba oservispekuje, opečuje, prostě nějaké servisní window, pak je tam potřeba vracet, to může celé proběhnout automatizovaně, vždycky prioritu mají ty servery, které jsou prostě označeny jako, že jsou prioritní. To potom může mít celou další jako řadu pravidel, kde já třeba jsem schopen říct, že v případě nedostatku výkonu může se stát nějaká kritická situace, něco někde popadá jinak, než jste předpokládali, najednou je nedostatek výkonu a já mám víc třeba virtuálů než fyzicky dostupného výkonu, tak jsem schopen pustit třeba jenom ty virtuály, které jsou označeny jako vysokou prioritou a ty nižší třeba vypnuté. To znamená, říkám, není to něco takového, jako vám umožňuje nebo nabízí systém centrové produkty, ale má to nějakou svou základní možnost monitoringu, metriky a navázání na to akcí. Všimněte si, je to schopný třeba i monitorovat nejenom zátěž procesoru, třeba paměti a tedy. Tak, co tady máme dalšího? Ten failover cluster nám dneska přináší něco, čemu se říká plná mobilita virtuálních serverů. V praxi to znamená, že vlastně já můžu vzít virtuál, který provozuji ve svém prostředí a přesunout ho odkudkoliv, kamkoliv, abych docílil toho, co potřebuji. To znamená nějaká optimalizace v rámci toho prostředí, navýšení výkonu, cokoliv, co si dokážete vlastně představit. A ta mobilita, to je samozřejmě otázkou, co si pod tím představujete, ale v zásadě to znamená, že já jsem schopen přenášet virtuály z ne vysoce dostupného prostředí do
failover clusteru, v rámci failover clusteru, mezi failover clustery, pokud jich provozoval víc a tak dále. To znamená, jsem schopen kdykoliv, cokoliv, odkudkoliv, kamkoliv prostě přesunout tak, jak potřebuji. Co to vlastně umí, co mi to umožňuje ten nástroj? Jsem schopen určovat, kdy, co a jak a odkud a kam bude přesunuto. Zase, když si představíte to v nějakém klasickém malém řešení, tak to asi nemá ten význam. Si představíte dvounodový klaster, na kterém provozu 8 virtuálů, tak se mi asi nikdy nesejde nějaký požadavek, kdybych toho chtěl dělat navíc. Ale když si představíte 44-nodový klaster, na kterém běží 4000 virtuálů, tak je dost pravděpodobné, že se stane, že těch požadavků se prostě sejde najednou víc. Znáte něco, co se jmenuje Live Migration Queuing, kdy já jsem schopen vlastně řadit za sebou ty přesuny těch virtuálů v rámci toho klastru tak, aby to splnilo nějaké parametry. A teď je potřeba si uvědomit, že těch parametrů, těch požadavků může být víc, zase abych měl dostatek výkonů. Umí to hlídat třeba, uvědomíme si, že ten klastr může být třeba v různých geografických centrech. Jo? Takže umí to hlídat třeba linkují vytíženost, nebo respektive jaké požadavky na tu linku jsou, a já vím, že si nemůžu dovolit tam pustit třeba dvě migrace a tak dále a tak dále. Takže queuing znamená pro mě nějakou inteligenci, kdy jsem schopen vlastně řídit, že když něco od někud někam přesouvám, tak jestli to je opravdu v pořádku, jestli to můžu pustit hned, nebo jestli potřeba to zařadit do nějaké fronty a počkat na to, než se stane něco jiného. Mám tady možnost dělat konkurenční, to znamená, že můžu dělat několik migrací najednou. Tohle nikdy předtím v Microsoftském světě nešlo. Vlastně v rámci failover clusteru vždycky šlo vlastně dělat jakoby failover pouze jedné té aplikace najednou. Což samozřejmě byl ten limit potom pro ty virtuální servery, které se nám v tom objevily. Díky tomu vlastně nastalo to, že já jsem chtěl dejme tomu takhle přesouvat víc virtuálů najednou a nemohl jsem. Ať jsem na to měl dostatek výkonu, dostatečnou propustnost a tak dále, prostě to nešlo. Takže zde ve verzi 2012 to jde, já můžu opravdu dělat těch migrací najednou víc. Zase říkám, pracujeme v myšlení, že máte těch 4000 virtuálů, protože jinak samozřejmě tohle to funkce, to asi pravděpodobně nevyužijete. Následně tady si navýšil na něco, čemu se říkám, rozšíření té inteligence. My jsme schopni, v rámci failover clusteru nám přibylo něco, čemu se říkám, řekněme nějaké, jakoby servisní okno a práce s ním, protože v rámci klastru to není úplně jednoduché něco takového spravovat. Jinými slovy, ten klastr umí sám se rozhodovat o tom, jestli daný virtuál třeba vypne, zapne, někam ho přesune na základě požadavků, které ten klastr má. A teď si představte, když třeba vydá Microsoft nějakou aktualizaci, každé druhé úterý v měsíci, takže každé druhé úterý v měsíci budete mít problém, potřebuji tu aktualizaci dostat do toho klastru, což když jsem vám před chvilkou řekl, že v ideálním případě je v ideální nutnost, abych tu aktualizaci měl na všech těch nodech, které v tom klastru jsou, tak to pro mě znamená tedy začít instalovat tu aktualizaci na všechny ty nódy. Teď si představte, že těch nódů tam máte 64, což není úplně jednoduché, a že vždycky, když to budu aktualizovat, tak budu muset vyřešit, co udělám s těmi aplikacemi, které na tom nódu jsou, které tam v tu chvíli být nesmí. Takže budu muset vzít a někam je prostě odhodit pryč. Takže tady si to dovedete asi rychle představit na těch virtuálech, tady vidím, že mám tři virtuální servery, server potřeba opečovat, potřeba někam poslat pryč. Jo, dřív jsem tohle všechno musel dělat ručně, musel to psát nějaké úplně šílené skripty, které někam odsunuli, pak jsem to opečoval, pak jsem se zkontroloval, jestli to je v pořádku nebo není. Pokud jsem řekl, že jo, že to je OK, zkusil jsem provést failover jedné aplikace nebo jednoho virtuálu, když se podařilo, že jsem OK, je to dobrý, uvnul jsem tam ty servery zpátky a mohl jsem pokračovat takhle ve staré dál. Což když těch serverů máte 64, máte na týden vystaráno. A teď si představte, že v těch firmách to taky není tak úplně jednoduché, protože i když ten failover cluster se říká, že je samozřejmě sice poměrně rychlý, bez výpadků a tak dále u toho virtuálu, tak stejně v některých aplikacích prostě je tam nějaký výpadek podle toho, co to je za typ aplikace, takže vy budete muset pracovat s tím, kdy máte servisní window a to máte jednou za měsíc, první sobotu, měsíc, ve tři ráno, a si představte, že máte 64-nodový cluster, bezva, jo? Takže to je to, co se nám snaží Microsoft tady vlastně nabídnout, to znamená zjednodušení této práce, tady toho managementu. Já se k tomu ještě trošičku dostanu o pár slidů, samozřejmě dál. Pak je tady něco, co je storage mobility.
v klastru vždycky alfou omegou byly a budou vždycky disková úložiště, disková pole. To je pro mě úplně klíčová věc, protože když se nad tím zamyslíte, tak ač neznáte ten failover cluster, tak v rámci failover clusteru vlastně vytváříte nějakou aplikaci. Představte jako nevím, jaký třeba pluh nebo dům, nevím, a ten dům, když budu stavět, tak ho budu stavět z jednotlivých cihel. Jinými slovy, ta aplikace se sestává v tom klastru z jednotlivých komponent a ty komponenty mají na sebe nějakou návaznost. Jo? Na to, abych mohl nahodit SQL server, tak potřebuji, abych mi běželo. A teď musím říct disk, na které mám databázy, někde mám uloženou konfiguraci, nějakou službu, ta služba závisí na síťové IP adrese, jménu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Toto všechno dohromady vytvoří nějakou aplikaci. A jednou z těch klíčových věcí je samozřejmě pro mě storage, protože na té storage jsou potom uložena ta data. Vlastně ten klasický, jakoby, jak se říká, historický model, ale vlastně to je historický model, tak vlastně vycházel z toho, že já jsem měl víc nodů, tyto nody jsem měl všechny připojené k jednomu storage, to bylo vzkazy, potom to jsou samozřejmě nové technologie, dneska iSkazy velmi populární. A vlastně díky tomu, že ten failover cluster, a to tady mimochodem funguje pořád, kdy tady je řečeno, že owner jednoho resursu může být vždycky jenom jeden a ten samý node, tedy jenom jeden node, tak to vlastně fungovalo tak, že tento node nastartoval, zamknul si tady vyprezentovaný oddíl, na tom oddílu samozřejmě našel data, konfigurace a všechno to, co potřeboval, tu aplikaci nastartoval, aplikace běžela tady. Byl-li potřeba udělat nějaký failover, to znamená přesunout tu aplikaci někam jinam, došlo k tomu, že aplikace udělala shutdown, pustily se jednotlivé systémové resursy, systémové síťové jméno, IP adresa, disk a tak dále. Když se pustil disk, udělal se failover, tento server si zamknul tento oddíl, který mu byl vyprezentován, načetl si konfiguraci data, zamknul se IP adresu, jméno a nahodil aplikaci. To znamená, vlastně ten disk je pro mě velmi klíčová záležitost, protože jsem na něm závislý. Nicméně, toto se samozřejmě mění v čase a v prostoru a Microsoft se nám dneska snaží vlastně nabízet řešení, která pokud možno tu závislost na tom disku nemají. Proč? Zase se najde jednou věcí, jo. Tady ten obrázek se to posunoval, to je celkem jednou. Představte si, že to celé vaše řešení nebude v jednom datovém centru, ale že bude se nacházet v několika datových centrech. A nebo jiná otázka. Když si řeknete dobře, tak v rámci Sanky mám nějaký diskový pole, který nás stálo x milionů a umí bůh ví co, je strašně šikovný, ale přesto je to jenom jedno to řešení. To znamená pořád, se mi bylo i krastu se používá, říká se mu single point of failure. To znamená pořád je to jenom jedenkrát. A co se stane, když tenhle ten prostor diskový není, nebude? Nebo toto datové centrum, nevím, při zemětřesení nebo záplavy nebo něco nebude. Potřebuji samozřejmě teda to mít někde jinde. A v tu chvíli dochází k tomu, že jsem musel nakupovat od jiných partnerů než Microsoftu nějaké nástroje, řešení, technologie na to, abych zajistil replikaci těch diskových polí mezi, dejme tomu, jednotlivými těmi datovými centry. A samozřejmě nevím, jestli se někdo v tom pohybujete, nebo jestli jste někdy byli, jestli jste zjišťovali nějakou cenu, nebo jste to někdy viděli, a tohle to jsou velmi extrémně drahé věci. Ono už ani ta disková storage není levná, ale jestli k tomu připočítáte náklady vůbec za tu infrastrukturu, na to pořízení, tam si v těch storage se za to platí licence, a tak dále, a tak dále, a tak dále, je to prostě v ohromných číslech, to znamená, najednou to stojí strašně moc. No, takže tady nám Microsoft vlastně nabízí a umožňuje, pokud možno u těch jeho aplikací se tomuhle modelu vyhnout, respektive nejde to vždy a nejde to všude, ale snaží se nám těch aplikací a čím dál tím větší množství těch aplikací nabídnout řešení. To znamená nabídnout řešení jiné než tou cestou toho nákupu strašně drahého hardwareového řešení, který je prostě šílený. Takže o čem se tady bavím? Tak on mi umožňuje v rámci vlastně jednoho datového centra pomocí Live Migration dělat vlastně migraci jak aplikací, ale hlavně virtuálu zcela bez výpadku, to znamená tam je říká se 100 až 500 milisekund, takže by nemělo vypadnout na nějaký databázu aspoň něco podobného, to znamená bez výpadku. Následně mi Microsoft nabízí technologie, které mi umožní, že v případě, že potřebuji tu aplikaci roztáhnout jako do geografického klastru, tak zajistit to, abych ta data vlastně měl v obou dvou těch datových centrech,
A abych k tomu nepotřeboval nějakého toho softwarového nebo hardwarového partnera, ale mohl to udělat přímo těmi nástroji, které v sobě přímo buď Microsoft, které myslím tím Windows, nebo Microsoft aplikace, která tím běží, mám. Tohle to samozřejmě musíte vzít zase odzadu. To znamená, když se budu bavit, musím vždycky říct, co to bude za aplikaci. Jo? V případě, že to je třeba SQL server, tak ten s tím začal jistě dávno. Dneska SQL má asi 7 systémů, 7 možností vysoké dostupnosti. Jsem začal říkat logshipping, je to musíte do těch řešení. Exchange server 2010, 2013, to samé. Za replikaci na báze transakčních logů. Tady, když to máme krásně ve spolupráci s tím Hyper-V, je to v podstatě možnost pro mě v rámci Hyper-V si vytvořit repliku, kdy vlastně replikuji ta data, která mi dochází ze změně v rámci těch VHDček do jiného datového centra. Za mě tady vlastně vzniká identické VHDčko někde jinde a já můžu vlastně kdykoliv dělat failover mezi těmi dvěmi sajtami. Takže místo toho, abych to musel mít svedeno do jedné storage a pak mít návod do prostě replikačního partnera, tak to můžu dělat na nějakém přímo na tom vestaveném modelu. Pozor, tím nezatracuji to původní řešení. Ne, ono nám zůstává vedle, protože ono stále bude nabízet některé věci, které ten software nabízet nebude umět. Jo, na ten příklad, protože tady se můžeme bavit o tom, že ta replikace těch diskových polí může být třeba synchronní. To znamená, že když já tady provedu zápis na to diskové pole, tak on mi to nepotvrdí do té doby, dokud ten zápis nebude proveden i na té replice. Což samozřejmě tady takhle nefunguje, tak to má nějaká zpoždění, což ne pro každého zákazníka bude tak výhoda, ale tím se opravdu ty věci, které se týkají těch partnerských řešení, staví do toho enterprise segmentu, ten se to může dovolit, a v tom věce z biznesu a small businessu já můžu jít těmi vystavěnými nástroji od Microsoft. Prima. Tady tady máme shrnuto krásně, jsem schopen migrovat virtuálně z různých řešení sem ke mně do klastru, jsem schopen v rámci klastru migrovat virtuál z jednoho nodu na druhý, ať už to je v rámci jednoho datového centra nebo datových center víc. V rámci datového centra to bude zcela bez výpadku, mezi datovými centry bude docházet nějakému zpouždění, nějakému krátkému výpadku, je otázkou, jaká tam jsou potom omezení v rámci toho řešení, který jiný místo ví, jak dlouhý ten výpadek bude, ale pořád se bavíme v logických, jako uchopitelných nějakých rozumných jednotkách. Tak, a už jsme o tom, chvilku jsem o tom mluvil. Správa failover clusteru. Tohle to bylo vždycky trošku nightmare pro správce, protože, jak říkám, nutnost udržovat prostě identické nódy je prostě dost nepříjemná činnost. Uvědomte si, že kromě Microsoftu, který vám každé 2-3 měsíci vydává hromadu aktualizací, vám vychází aktualizace samozřejmě aplikační, protože kromě systému ještě aplikační, pak vám ti výrobci hardware, na kterém to běží, HP, Dell, IBM, všichni vydávají nějaké opravné balíky na ten jejich hardware, to znamená různé nové BIOSy a tak dále, což se samozřejmě v té serverové části nesmí podceňovat. On se pak může zkusit reklamovat nějaký server, oni vám řeknou, že nevyreklamují, protože tam nemáte správný firmware, jo, a tak dále, protože jestli to někdo stane, tak opravdu vychází kritické aktualizace BIOSů, firmware a tak dále. A to všechno samozřejmě musím řešit. Doteď jsem to musel řešit tím způsobem, že jsem vzal v klastru, jsem tedy vzal jeden nod, ten jsem určil start, všechny aplikace, co byly nad tím, jsem poslal pryč, zůstal mi samotný nod, na kterém neběžela žádná aplikace, zálohuju a tak dále a tak dále. Provedl jsem aktualizaci tohoto nodu, takže na systému, na aplikaci, na BIOSu, na firmwareu, na ovladačích, když to celý naběhlo, tak jsem řekl dobrý, přesunul jsem jednu aplikaci, když si myslím, že to funguje korektně, přesunul jsem ostatní a teď jsem pokračoval takhle tím nodem prostě napříč, až jsem to měl celé hotové. Což je teda opravdu zábava příjemná. Tak, protože tohle je opravdu nepříjemný, tak nám Microsoft vlastně umožňuje tohle to zautomatizovat a říct celému tomu klastru, že chci, aby se vlastně jakoby opečovalo. No. Dochází tam ke spolupráci toho failover clusteru s službou Windows Software Update Service. To znamená služba, která vám vlastně z Microsoft Update stahuje lokální aktualizace, které potom následně distribuje v rámci vaší sítě. Což je první věc. Druhá věc, díky tomu, že uvnitř toho clusteru máme nějakou inteligenci, tak on si dokáže zajistit to, že rozhodne si jakoby plán, to znamená, kdy bude dělat který nod. Následně ten nod, který chce vlastně aktualizovat, tak z něj přesunu aplikace pryč
zajistí si, že se na ní nebude moct žádná aplikace vrátit, provede si patch management, včetně třeba nezbytného restartu, vlastně se ptá na zdraví toho operačního systému, pokud je OK, je korektní, řekne dobře, odvolá ten, tu nemožnost tam něco přesunout, prostě označí jako korektní zdraví, no, a postupně tam začne vracet jednotlivé aplikace, které běžel. To je samozřejmě úplně super. Obzvlášť, pokud teda se bavíme třeba o virtuálech, tak u virtuálu jsme schopni dělat tu live migration, který je bez výpadku, takže to nikdo vlastně vůbec nemusí poznat. Samozřejmě ten klasický move s nějakým výpadkem krátkým, bavíme okolo 30 vteřin až 2 minutách, u těch klasických řešení jako SQL nebo Exchange nám zůstávají, proto pokud samozřejmě na to furt musím dávat nějakého servisního window a tohle to je samozřejmě úžasná novinka pro nás, pro správce, že jsme prostě schopni místo toho, že se s tím museli babrat, tak to prostě jsme měli tak jako manažovat, jako koukat na to ze strany. Nicméně ono stejně, když potom budete muset stejně toho procesu ještě zahrnout tu aktualizaci třeba toho hardwareového světa, tak stejně budete mít úplně jednoduché. Ale dá se s tím pracovat. Dá se s tím pracovat PowerShell, dá se do toho nějakým způsobem vstoupit, takže se ten bude dát čím dál tím více, jak se automatizovávat. Takže říká se tomu cluster ever updating. Má to vlastně přesně ten postup poslední, jak to vlastně funguje. Jeden z těch nodů je označen jako koordinátor, někdo to celé řídí. Pro mě jako pro člověka, který s tím pracuje furt nestaveně, tak to vlastně jedna z těch nejzásadnějších věcí, která tam je. Tak, co se objevuje dalšího nového v rámci klasteru? Jak se začneme pochopovat, čím dál tím níž. Cluster, na clusteru jste mohli rozklasterat cokoliv. Já když školím cluster, školím hrozně, nebo hodně často, v rámci opasu počítačové školy, tak začínám vždycky tím, že se snažím vlastně vás, posluchače, přesvědčit o tom, že rozklasterovat se nechá cokoliv. A ukazuju to na kalkulačce, jenom výpadu a podobně. Samozřejmě otázku, jestli to, že budu mít rozklasterovanou jako vysoce dostupnou kalkulačku, mít něčem, no nebude, třeba tam mě nic nedělá. Ale teoreticky já jsem schopen rozklasterovat naprosto cokoliv. Podstatný je, jestli ta aplikace, teď z hlediska běhu a managementu, je takzvaný cluster ever, anebo není. Cluster ever znamená, že ten vývojář, který vyvíjel tu aplikaci, tak věděl, že poběží na clusteru, něco se o tom načet, a zjistil, že tam existuje nějaké rozhraní, který vlastně umožňuje, aby ta aplikace jakoby hlásila své zdraví tomu failover clusteru, což je v tomhle světě strašně podstatné. Protože ten cluster, jak běží, tak on neustále monitoruje tu aplikaci, jestli je zdravá. A to v nějakých účelových velmi krátkých intervalech. Ve chvíli, kdy je zdravá, tak je to korektní. A když není zdravá, něco se děje nebo neodpovídá, tak ten cluster to začne řešit. Řešit znamená, že on se pokouší třeba tu aplikaci restartnout, což může být jenom jeden z těch komponent, to znamená, může se pokusit restartnout službu. Může se pokusit vzít celou tu aplikaci, přesunout ji na jiný, no, prostě začne něco dělat podle nějakých pravidel a kritérií, tak jak si nastavíte. Pokud ta aplikace není cluster ever, to znamená ta kalkulačka nebo něco jiného, je to trošku problém, protože já vlastně nejsem moc schopen zjišťovat, jestli je aplikace živá nebo není, tak k tomu ten cluster přistupuje tak jako nejjednodušším možným způsobem, jakoby kouká do task manageru, říkám obrazně, a sleduje, jestli aplikace je running, nebo jestli je not responding, jo? Pokud je running, tak je říká OK. Tohle je dost klíčový, protože jestliže vy jste schopni nějakým způsobem zjišťovat, jestli ta aplikace je v korektním stavu nebo ne, tak jste schopni taky na základě toho vyvolávat nějaké akce. Jo? No a mně se strašně často stávalo, že přišel jsem k nějakému zákazníkovi a řekl jsem dobrý den, OK, tak na vaše prostředí by ten Exchange to utáhne jeden server, jeden jediný Exchange server. A pak jsem říkal, no a co vysoká dostupnost? Co když ten jeden Exchange vám lehne, vy máte třeba Next Business Day za ruku na hardware, tak než to přijde, než to budete spásit, vám dva dny ten Exchange nepovíží, co to dělá s vaší firmou? Tak manažer té firmy se na mě podívá a řekne mi, no ale my nemusíme řešit vysokou dostupnost Exchange, protože my máme vysokou dostupnost řešenou na úrovni virtualizační vrstvy. A to je věci, které já skáču prostě v stekých kilometrů do vzduchu. Protože samozřejmě, vy si můžete koupit řešení, které je schopno odolat téměř čemukoliv. Ale otázkou, jestli to má význam pro to, pro co to budu. Příklad, tak co jsem řekl. Ta virtualizační vrstva. A virtualizační vrstva umí ten virtuál, který běží, vlastně monitorovat z pohledu toho operačního systému.
A ve chvíli, kdy to spadne not, na kterém běžel ten virtuál, tak si ten klasik řekne, aha, ten virtuál vlastně nejběží, protože tenhle ten not není, tak já ho můžu někam jenom a tam ho nastartuje. A co když ten virtuál vevnitř neběží ten exchange, protože jenom spadnul ten exchange, nebo ten web server, nebo ten SQL, nebo něco prostě jiného. No, to znamená, v tu chvíli samozřejmě vznikalo to, že si říkají, aha, tak to jako vlastně není úplně dobrý, mě vlastně ten virtuál běží, jakoby, korektně, a mě vevnitř ten exchange, já o tom vlastně nevím. Tak co teď? Tak se dělalo to, že buď to se teda opravdu z toho nějak designovalo, řekl se tak, uděláme vysoce dostupné vnitřní exchange a tak dále, tak dále. Tady, v rámci Windows Serveru 2012, přichází taková zajímavá novinka, že pokud na tom failover clusteru se bavíme o Hyper-V trojce, tak on je vlastně schopen, tady si mám schopný říct skrz ty VMware, to jsou uvnitř, ale přes tu komponentu, která komunikuje s tím virtuálem uvnitř, nevím, jak se jmenuje, tak je schopen vlastně detekovat zdraví a běh nejenom vlastně toho operačního systému jako celku, ale i těch aplikací, které tam máte, nebo respektive služeb, aby bylo úplně korektní. Takže si představte, že máte virtuál, tam už navodíte tu konzole services, tak tam jsou nějaké služby, které tam běží, a ty vy vlastně vidíte ze zhora. To znamená, když se na to podíváte, tak vy máte Hyper-V konzoli, vnímáte vysoce dostupný virtuál, a když se podíváte do managementu toho virtuálu, tak jste schopni se zeptat, jaké služby běží v rámci tohoto systému. A dostanete odpověď, že tady běží nějaké služby, které tam jsou, a já jsem schopen jejich běh vlastně hlídat, jejich funkcionalitu. Takže jsem schopen nejen to, že jsem schopen to zjistit, ale jsem schopen na to nějakým způsobem reagovat. Což je hrozně fajn, když se na to podíváte, tak já jsem schopen udělat takové věci, jsem schopen uvnitř toho virtuálu restartovat tu službu. Nespraví se, nezafunguje, řeknu, na tom nodu to nejde, vezmu ten virtuál, šoupnu ho někam jinam. A zase monitoruji, jestli se to spravilo, nespravilo. A takhle s tím můžu prostě pracovat nějakým způsobem. Můžu říct, aha, takhle se spravilo, tak já tenhle ten nod, tak ten to zlovo zkusím restartnout. Restartnout, zkusím tam ten virtuál vrátit, běží to dál. Jo, já jsem schopen na to nějakým způsobem prostě koukat, nějak s tím prostě pracovat. Takže příště, až bych přišel k tomu manažerovi, já bych řekl, ale my máme vysoce dostupnou virtualizační platformu a tam je v pohodě, že to bude jeden exchange, bude jeden virtuál, tak já řeknu, je to Hyper-V 3? Je to failover cluster, když se vám řekne, ano, já řeknu, pak je to v pořádku. Takže proto to tam bylo udělané. Moc hezká věc, moc hezká funkce, to moc se mi líbí. Co je další takovou jako příjemnou novinkou, a to spíš pro vás, kdo byste si s tím chtěli hrát, nebo spíš si to jakoby testovat, je docela pěkný, že vznikají situace, kdy sice klaster jako takový vlastně z principu věci budují na fyzickém železe, a nad tím klasterem pak dělám něco, jako to virtuální, když jsou to ty aplikace, které teda nějaká můžu, nebo ty virtuály samotné. A když se tím zamyslíte, tak třeba existují firmy, které prostě udělají management rozhodnutí, že všechno jejich, celé jejich prostředí poběží ve virtualizační vrstvě. Jo? Koupí nějakou velkou prostě farmu, udělají něco, to, co jsme na tom prvním slajdu. Takže v té firmě padne normálně prostě direktivně nějaká, jak jsem říkal, ne zákon, nějaký nařízení, který říká, už nikdy žádný fyzický stroj, všechno bude virtuál. OK. Ale pak se prostě může stát, že vy budete potřebovat provozovat failover cluster, ale vlastně nemáte fyzický železo. Tak můžete. Zní to trošku nelogicky, ale my můžeme, což je pro nás důležité třeba pro testování, zprovoznit a provozovat normálně failover clusteru v rámci virtuálu. Takže asi na nějaké virtualizační platformě vytvořím třeba 4 nódy Windows 2012 a v nich normálně vytvořím failover clusteru. A na tím budu clusterovat, co chci. Jo? Klidně Exchange, klidně SQL, klidně síťové a třeba souborové diskové služby, to už je celkem jedno. Takže to jde. Proč o tom mluvím? Je to docela pěkný, protože nám tam chybí hezký záležitosti pro to, abychom to měli snazší. Jo, příklad třeba je, vy vždycky musíte řešit tu storage a když to takhle běží v tom virtuálním světě, jak to nemusí být jednoduchý, jen se s tím stále nějaký nástroje, tak tady nám přibyly nějaké možnosti pěkný. Mimochodem, teď jsem se ještě uvědomil jednu věc, docela příjemný je, že možnost publikovat nějaký diskový prostor přes iSCSI byla vždycky na světě Microsoftu spoplatněná služba a jediný, jak jste si k tomu mohli dostat, bylo, že jste si koupili speciální edici, která se jmenovala Data Center, ne, Data Center, Storage Server Edition. Pak Microsoft udělal nějaký změny
asi před 3 lety to uvolnil, ale jenom pro testovací řešení, a ve 12 se to taky změnilo. Každý server v sobě má vlastně iSCSI, target, děkuju, a v každém systému i na klientech máte iSCSI initiator. Takže záleží vlastně jenom na vás, jak s tím jako naložíte s touto informací, nějak poplatně ani licenčně ani jinak, což je fajn. Protože tím pádem, když já u něcích virtuálů budu nějaký cluster, tak tam budu aspoň mít možnost získat nějaký diskový prostor. Jinými slovy, když jste si s tím chtěl někdo hrát, tak si dáte jeden virtuál, tam si rozkupíte iSCSI target, což může být nějaký nesmyslný malinkatý prostor, tam třeba vydáte malinkatý DHDčka, který skrz ten target vypublikujete, pak 2 virtuály, kde si rozkupíte failover testovací cluster a připojíte si k tomu iSCSI targetu, takže ve 3 virtuálech ten první může být celý domén, s tím můžete krásně testovat. Takže všechno je krásný, veselější, no, optimističtější, automatizovanější, inteligentnější a tak dále. Teď si to dělám samozřejmě trošku legraci. Nicméně, co se mi hodně líbí, ono, co se týká vlastně toho managementu a vůbec toho dohledu na té zprávy, promítá se nám ta snaha o to, aby docházelo k co nejmenšímu množství chyb do celého toho množství nástrojů. Ještě tady to odbočím. Vy když začínáte budovat ten cluster jako takový, tak to vlastně začíná jak? Vy nainstalujete ten server, s tím serverem potom vstoupíte do domény, nastavíte mu síťová rozhraní a nainstalujete tu službu failover cluster, a tím jste v podstatě jakoby s tou přípravou hotovi. Můžete zavolat tu clusterovou konzoli a říct, zbuduj cluster. Což je dost risky, protože nikdo zkontroloval tu BIOSy, firmwarey, drivery, operační systém, service packy, aktualizace, nastavení, fiber channelu, já nevím, co všechno další, a miliarda prostě úkonů, které byste měli zkontrolovat. Proto Microsoft už poměrně dávno udělal takzvaný Cluster Validation Tool, ten můžete použít vlastně v momentě. Je to mám připravený, tak řeknu, z těchto serverů chci udělat cluster, projeď to. A on tam má několik, už dneska to není set, ale několik tisíc testů, které jsou ročně do nějakých kategorií, které prostě provede, a na konci vám prostě řekne, buď je to OK, není to OK, je tam nějaký warning, nebo je tam nějaký problém. Samozřejmě jenom blázen by pokračoval, kdyby tu blázen nějaké chyby, takže ty samozřejmě odstraním. Pak mám velmi vysokou pravděpodobnost o tom, že ten cluster bude běžet a že bude běžet korektně. Ten tool můžu kdykoliv zavolat i v budoucnu, když se něco třeba děje v tom klastru nehezkýho, nebo se něco zásadního mění, třeba že přidávám další klastr další node do klastru a tak dále. Takže velmi příjemný nástroj, který v sobě obsahuje hromady testů, samozřejmě díky tomu, že ten nástroj už tady mám nějakou dobu, tak jenom vám řeknu, těch testů je tam víc. A v některých případech je velmi příjemný, že ty testy významně zrychlily. Což zase, když si budujete dvoumodový testovací cluster někde s jedním sdíleným diskem, tak vás to moc netrápí, ale ve chvíli, kdy potom těch serverů je víc, prezentovaných disků jsou desítky nebo stovky, tak ten test běží třeba několik desítek minut, hodinu, prostě 2, 3, 4, rozumí. Tak tady je prostě významný zrychlení, ač těch testů je významně víc, což je fakt příjemná záležitost. Ohledně té zprávy, co se mi docela líbí, já postupně tak jako zjišťuju, že to je tak nějak mimo mě, a někdy si říkám, jej, tomu bych se měl jako víc zavěnovat. Task manager, má možnost, že ve Windows nechávat probíhat tasky, to znamená úkony v nějaký čas, kdy potřebuji. A tenhle ten nástroj se dost jako významně s těmi verzemi jak se rozšiřuje, a to moc nikdy jako nevnímal, až jsem najednou v Airbagách zjistil, že tam je opravdu hromady novinek, tak jsem si to musel načíst. Co je pro mě zajímavé, je to, že vy tady máte možnost vlastně v rámci toho těch tasků vytvářet vlastně úkoly, které jsou cluster-wide, to znamená umí reagovat, nastavit celého clusteru. Pak můžu být nNode nebo konkrétní node, to znamená můžu být specifické ke konkrétnímu nodu v rámci toho clusteru, anebo dokonce můžu být resource specific, to znamená v rámci nějakého resursu, ze kterého se sestává aplikace. Což je dost příjemný, protože je mi to schopno vlastně zase nad tím clusterem pomáhat s tím denním managementem, což je dost příjemný. Tak, co je moc hezkýho? Moc hezká věc je tady plná integrace s Active Directory, což jakoby, řeknete, kdo by to znal, co to je za blbost, to už tady je od počátku, ale jakoby je to spíš integrace s tím Active Directory týmem.
Já do Microsoftu jezdím třeba dvakrát ročně, setkávám se s těmi jednotlivými odděleními a to si vždycky člověk představuje, jako že tam si ty lidi nějak jako spolu povídají nebo potkávají, to takhle nefunguje. Má 60 tisíc lidí a ty divize se nesnáší a nekomunikují spolu a tak dále. Takže je to spíš o tom, že tady si sednul někdo z týmu Failover Clusteru s týmem Active Directory, dali hlavy dohromady a řekli si, čím by si mohli navzájem těch svých produktech pomoct. A to je příjemný. Já si pamatuju, to asi 3 nebo 4 roky, mě volali tady z města Rakovník a říkali, máme tady problém, probováte s klastrem, přijďte sem. Kouzelná věc, byl tam nějaký partner, ten přijel do toho města a řekl, my vám zvirtualizujeme vaši serverovou platformu. Udělal to na Hyper-V a tak dále a tak dále a udělal to opravdu důkladně. Jinými slovy, zbudoval 3-nodový klastr a do toho postupně do virtuálu dovnitř začal jakoby přenášet všechno, co bylo na těch fyzických serverech, které postupně rušil. A tak to udělal opravdu důkladně, že zrušil všechny ty jiné servery, ještě 3 nódy, na kterých vlastně běžel to celé prostředí. Úplně geniálně, že do momentu, kdy tam měl nějaký výpadek proudu dlouhodobý, to teda celá šlo dolů, plánovaně naštěstí, a ty to chtěli nahodit a nebyli schopni to nahodit. Proč? Protože Hyper-V, respektive je závislý na Failover Clusteru, Failover Cluster je závislý na Active Directory. Pokud nebíží Active Directory, nerozběhnete cluster, nerozběhnete Hyper-V a ani ten virtuál. A oni zvirtualizovali všechno, včetně doménových řidičů. Chápete to? Takže když nemám virtuál, ve kterém je doména, tak nemůžu ten virtuál nastartovat, protože nemám Hyper-V, protože nemám Failover Cluster. Kouzelná věc. Novinkou Windows 7 2012 je to, že my jsme schopni nastartovat i bez Active Directory právě pro tyhle ty účely. Může jsou tam nějaký limity a podmínky, někdo není černobílé a dá se. A tím pádem jsem schopen prostě rozeběhnout ten cluster tak, aby to samozřejmě zafungovalo. Super. Pak jsou tam nějaké další drobnosti, které strašně moc jako zjednodušují život administrátorům. Třeba každé jméno, které zaregistruje v Active Directory. Vemte si, že máte SQL. SQL poběží nad nějakým jménem. To znamená, že jste resource, který se jmenuje Network Name. A protože vy nad tím jménem, což je úplně virtuální jméno, budete chtít zapnout pravděpodobně Windows integrovanou autentizaci, Windows Integrated Authentication, což je Kerberos, nebo DLM, tak vám vlastně něco z Active Directory se někde bude muset stát. Fyzicky dojde k tomu, že v Active Directory se založí účet, jakoby účet počítače, což je ale jenom účet pro to virtuální jméno, na kterém později poběží ten příklad nebo jiná aplikace. Pro mě je příjemný, že já konečně můžu specifikovat, jako kde se ty objekty objeví, což je teda drobnost, jsem se mohl přesunout jako i dřív. Ale hlavně jsou to jako hrozně příjemné novinky typu, že když mi nějaký kolega, který netuší nic o mém klastru, tenhle ten computer s Active Directory smazal, tak já místo toho, abych měl s tím strašně moc práce, tak kliknu na ten resource v rámci Failover Management Console Repair a on mi ho založí znovu. Super. Což se říkám, vás zase netrápí, ale zase, když prostě je to velká firma, víc oddělení, někdy něco se nesejde tak, jak má, tak se to stávalo a bylo to docela nepříjemná akce, co s tím, jo, takový příjemný prostě záležitosti. Jeden podpora pro read-only domain controller, což ne zase jako, že by bylo nějaký podstatný, ale v nějakém prostě branch office scénáři se to může hodit. Takže takový jako příjemný novinky, příjemný změny. Hrozně důležitá věc vždycky v klastru a vždycky bude a byla, je jakým způsobem je zajišťováno to, kde ta aplikace poběží, protože to může být docela složité rozhodování. A tady jako naprosto nemáme čas a prostor, abych vám to vysvětloval, ale v zásadě. Představte si, že máte 2-nódový klastr. Jo? Ty 2 nódy, každý z nich může provozovat tu aplikaci. A vy teda chcete tu aplikaci začít provozovat a já vám položím velmi jednoduchou otázku. Kdo ji bude provozovat? Jo? A teď samozřejmě se musí v rámci toho klastru spustit nějaký proces, který rozhodne o tom, že ta aplikace zrovna poběží tady, ne jinde. A to se mi nastává v momentě, kdy ten node, který drží tu danou aplikaci, tak ji chce pustit, tedy legálně, to znamená já ji někam hážu nebo nějaký management, nebo ten server spadnul, nebo se stalo něco jiného. Kauzelná věc je, říká se tomu situace split brain, jakože vám někdo odsekne dvě hemisféry od sebe.
máte dva servery propojený cross cable, vezmete nůžky, přestřídete. Oba dva jsou živý, ale myslí si, že ta protistrana je mrtvá. To znamená, oba dva se budou pokoušet ty aplikace na startu. A tohle jsou jako docela složitý věci pro ty, kdo píší design. Jinými slovy, aby to navrhli tak, aby to vždycky běželo tam, kde má, a ne někde jinde. A hlavně, aby to neběželo dvakrát někde. To by byl veliký problém. Což samozřejmě není úplně jednoduchý a někdy se musíte rozhodovat, že místo třeba jednoho klastru postavíte klastry dva. No, takže řešíte třeba, jestli postavit třeba dvakrát osminodový klastr, nebo tři čtyřnodové, nebo něco podobného. Ale to všechno vám na to, aby nejsem schopen prostě odpovědět, to je prostě otázka designu. Máte omezení, která říkají, takhle je to propojeno, tohle centrum s tamhle tím, tady jsou nějaké problémy, tady nejsou, a tak dále, a tak dále. Nicméně to důležité, co tady je, je princip hlasování. Vždycky, když se řeší, jestli se ten klastr spustí nebo nespustí a tím pádem ty aplikace nad ním, tak se hlasuje. Je to demokratický proces. Každý nód může mít svůj hlas. Baví, je tady ta americká placka, co už je pro prezidentské volby. Může mít svůj hlas a v podstatě to funguje tak, že vy můžete určovat, kdo všechno ten hlas může mít. Hlas může mít server, hlas může mít diskové pole, hlas může mít nějaký svědek na síti, což je nějaká vyzdílená složka, a to je vlastně všechno. Tím, že určíte, kdo může mít hlas, tak potom říkáte, že ten klastr vždycky poběží tam, kde se jich sejde na poloviční většina. To znamená, mít třeba pětinodový klastr, tři nody v jednom centru, dva nody v jiném centru, udělám split brain, tak tam, kde jsou ty dva, tak těch není na poloviční většina, musí si vypnout, a tam, kde jsou ty tři, tak vám to samozřejmě běží. Jo. Což zní jako hezky, až do momentu, když si položíte zajímavou otázku a to řeknete, no, ale co když ty, když jsem měl dva potřebovaný běželi, protože zrovna ty, kdy byly ty tři v tom datacentru, tak tam to schořelo. Máte problém, jo. A s tím se samozřejmě musel jako pracovat, tohle je zase nepříjemný management proces a v zásadě zjednodušeně řešeno, v Windows 2012 vy jako správci prostě můžete určit, kdo ten hlas mít bude a kdo mít nebude. A to může být věc trvalá, nebo jen nějaká krátkodobá, takže můžete vlastně pracovat s těmi hlasy a tím docelovat toho, že máte vlastně ten počet hlasů tam, kde potřebujete. Tady ten obrázek to vlastně demonstruje úplně pěkně. Takže zatímco normálně, kdybych tady měl situaci split brain a měl 2-2, tak to je úplně nejhorší možný design, protože mi to nepoběží nikde. No, 4 děleno 2, jsou vždycky 2 a 2. Když se to rozpadne, tak tyhle ty mají dva jednopoloviční většina? Není. Tyhle mají dva jednopoloviční většina? Není. Tak co to udělá pro to dole všude? Jo. Špatný design, řeknu, samozřejmě, okamžitě. Tady ve 12 já můžu určovat počet hlasů, kdo ho bude mít a tím vlastně zajišťovat, že to kvorum naběhne tak, jak potřebuji. Dneska věc. To kvorum jako takové se ještě s tím nechá pracovat dál. Je tam něco, čemu se říká dynamické kvorum. A dynamické kvorum v podstatě určuje. My jsme vlastně, dynamické kvorum znamená, že to kvorum se počítá na základě aktuálně živých serverů, které jsou v klastru. Což je taková věc, zase hodí se pro design, pro návrh těch řešení. Vy když prostě víte, že nějaké datacentrum, nějaký node nevěří, víte to, jste na to připraveni, tak se s tím samozřejmě schopni nějakým způsobem pracovat. V tu chvíli můžete říct, že máte takzvané dynamické kvorum a v tu chvíli se ty hlasy nebudou počítat z těch serverů, které víte, že jsou nějaké odstávce, budou se počítat jenom z těch běžících. Což je důležitý, hlavně v tom momentě, že zase představte si, že to máte v několika datacentrech, je tam těch serverů hodně a já najednou vím, že třeba tato se jde nějaký údržbě, že budeme se týden mimo ta budova se celá rekonstruuje a nevím co, tak jsem schopen to tam vlastně označit a to dynamické kvorum je to furt počítá ten zbytek. Si představte, že za stávající situace nic takového nemám, a když potřebuji udělat failu provodníku někam, tak ten klaster samozřejmě s tím má problémy myšlenkově. Takže dynamické kvorum je vlastně kvorum, které se mění dynamicky na základě aktivních nodů, které jsou v klastru. Příjemná věc. Mám možnost v rámci klastru používat tzv. CSV desky. V podstatě nemá smysl se teď o tom rozbírat nějak jaksi do hloubky, ale CSV disky v praxi vypadají a tváří se, jakože to je jeden
řekněme, disk nebo volume nebo oddíl, který je vyprezentován vlastně několika těm nodům, které běží na tím. Pro všechny z nich se to tváří jako sdílená storage. V podstatě jde o to, že když si představíte, že třeba máte virtuál a ten potřebuje ke svému běhu disk, tak to znamená, že bych vybíhal na 50 virtuál, tam musí mít 50 disků. Samozřejmě budu docházet k tomu, že některé disky budou malý, které budou velký, prostě budu s tím pořád muset pracovat. R2 přinesly možnost vlastně vytvořit CSV disk, který se vlastně tváří jako jeden disk, který potom v tom klastru je přístupný všem těm virtuálům, kde všechny ty virtuály BHD mají tady na tomhle tom jednom CSV disku. Netřeba teď o tom nějak víc jako povídat. Pro mě, co je podstatný, tak se mění nějaké jakoby věci uvnitř. Asi nejzajímavější je nějaká zvýšený výkon, ale hlavně máte subnet support. Znamená, my jsme schopni vlastně řešit to, aby jsme měli CSV disk vlastně v několika sajtách. Tohle to je hrozně důležitý proto, protože teď jsem byl vždycky omezen, takže já jsem vlastně nebyl schopen bez nějaké partnerské technologie, když jsem měl Hyper-V pro live migration potřebu CSV disk, tak jsem to mohl udělat jenom v jednom datovém centru. Teď se můžu rozkročit dál. Jo? Navíc je tady nějaká ještě CSV cache, která mí cacheovat požadavky, které k tomu disku procházejí a navýšit výkon 22%, protože když si představíte, že máte hromady virtuálů, které přistupují k tomu CSV disku, tak většina těch operací je nějaká stejná nebo podobná a nechá se předcacheovávat. Proučuje to Hyper-V, když říkají 20% nárůst výkonu. Co se týká vůbec storageů, tak to je docela zajímavá problematika. Můžete si, jak si k tomu zase něco nastudovat, ale já když mám klastr, tak ten klastr, samozřejmě kromě toho, že tam běží nějaká aplikace, furt pracuju prostě s tím diskovým prostorem, někde ho musím vzít. A tady se nabízí celá řada variant, kde ten diskový prostor můžu vlastně získat, jak si prostě budu moct pracovat. Já jsem schopen buď mu vyprezentovat klasický nějaký prostor a dát do tomu klastru, což je samozřejmě typický scénář, který prostě funguje a funguje leta. Okay. Dneska ale nově, já jsem schopen třeba udělat složku na síti, která samozřejmě bude splněna nějaká kritéria, což je server message block 3 a tak dále. To znamená, třeba představte si, já postavím klastr, v rámci toho klastru udělám vysoce dostupnou sdílení souboru diskáren, kde normálně sdílím adresář a nad ním budu provozovat z jiného klastru Hyper-V servery, které tady budou mít uloženy svoje VHDčka. Potom bylo předchozí, to je předchozí, to má kompoci. Za jinými slovy, já jsem schopen, pokud teda budu chtít, tak můžu jít přes server message block, přes síť. Jsem schopen udělat klasický disk a pozor, jsem schopen dělat něco, čemu se říká cluster shared volumes, a nebo ještě něco, a tomu se říká, že to tady je, tady to někde mám, nemám to tady, storage spaces, to znamená, jsem schopen vlastně vzít celou řadu různých diskových prostorů, vytvořit těch storage spaces a ty poskytnout tomu failovou vlastně. Takže už jsem o tom špatně s časem, takže budeme se blížit k závěru. Co by vás ještě mohlo potěšit? To jsem říkal už dokonce. Co je třeba hodně zajímavého, je všichni znáte pravděpodobně BitLocker, schopnost Windows nějakým způsobem prostě šifrovat a chránit data, která jsou uložena v celém prostoru. Zase, je to plně integrováno do toho operačního systému, což znamená, že my jsme schopni BitLockerem vlastně chránit data nejenom vlastně v tom operačním systému, v tom nódu, ale i na těch sdílených diskových polích nebo v těch virtuálech uvnitř. Což je velmi příjemná věc, když někdy jsou nějaké požadavky třeba na třeba virtualizační platformu, třeba s VMware má s tím docela problém. Kdybyste porovnávali Hyper-V versus VMware a budete se bavit o tom, že ten nějaký sdílený prostor bude muset být šifrován a jak, tak ne, že by to neuměl umí. A za to stojí strašnou raketu, a za to není úplně jednoduchá záležitost. Tady to máte built-in v rámci toho produktu. Takže to je celá hezká věc. Tohle je taková jenom drobnůstka, kterou jako ťuknu. Check disk, věc, kterou znáte, když někdy se něco stane na disku, je potřeba spustit princip obnovy. Microsoft TFS vyvíjí celou řadu let
A nevím, jestli jste někdy slyšel takové terminologie jako NTFS, self-healing a podobné věci. Prostě jsou tam procesy, které jsou schopny samozřejmě nejenom, že monitorovat ten file systém, ale jestli nějak jako pracovat. Tady došlo k významnému posunu, a to hlavně v tom managementu, to znamená v těch nástrojích, které dokážou detekovat, opravovat a pracovat s tím. Téměř odpadly nutnost uvolnit ten volum, což v některých případech znamená třeba restart toho serveru. A jsou výrazné, ale úplně brutální navýšení výkonu. Zase, když si řeknete, proč tady o tom mluvím, proč o tom mluvím v rámci klastru, tak představte si jednoduchou věc. Mám strašně důležitý klastr, kde mám vyzdílenou složku na síti, nic víc tam neprovozuju. Mám na ní 10 000 lidí. A tady na tomto prostoru dojde k nějakému problému na tom file systému a já na to musím pustit checklist. A teď si představte, ten checklist poběží 10 hodin. Je to jako hodně velký problém. No? Takže to je jenom o tom, abyste se o tom něco malinko to jako zjistili, ale tohle je opravdu hodně, hodně zajímavá záležitost, takže příjemný. Takže from hours to seconds, tak máte nějaká čísla, jenom jak zhruba dlouho to běželo na R2, což jsou ty červené sloupce, tady vidíte kolik milionů souborů a prostě vlastně se nestratila nikdy barvička. Tady máte Windows 2012, jo? Takže je velmi významný posun. Což právě v těchto těch řešeních je potom klíčový, jo? Co s tím mám dělat? Takže to je toto. Já myslím, že si můžeme tohle tomu skákat posunout na závěr. Takže já jsem se snažil zhruba tak popsat, co nového přináší failover cluster 2012. Neřekl, že to je nějaký jako dramatický skok kupředu. Samozřejmě ta úzká integrace s Hyper-V a s tou virtualizační vrstvou, ta přenesla jako své, to znamená nové scénáře, nové uplatnění a tak dále, to je spíš taková příjemná evoluce. Všechno ostatní stejně bude v těch aplikacích, které budete nad tím klastrovat. To znamená, se stejně budete muset ptát, jak budu zajišťovat vysokou dostupnost SQL serveru. A ten umí 7 variant a jenom některé z nich využívají failover cluster. Jak budu zajišťovat vysokou dostupnost Exchange a těch aplikací. Ale pokud se bavíte o vystavěných službách Windows, to znamená, pokud je to File Server, Print Server, DHCP, Hyper-V nebo něco podobného, tak hled najednou tady mám prostě celou řadu nových scénářů, které jsou příjemné. Pro mě asi nejzásadnější opravdu tou novinkou je možnost a schopnost docela za rozumný peníze budovat geografický klastry, to znamená to roztažení prostě do víc datových center. A to pokud možno vlastně jenom těmi Windows nástroji. Znamená, nejsem prostě nucen nakupovat další strašně drahý, ať už softwarový nebo hardwarový technologie, partnerů třetích stran. A jenom jak si tady říkám o těch víc datových center, ono dneska už je to opravdu potřeba nejenom uvnitř těch firm, a třeba v některých případech vám pomůže definovat třeba zákon nějakých typech biznisů, že ta služba musí být rozložena do víc sajt. Takže tolik za mě, pokud máte někdo něco, cokoliv, co se chcete zeptat, přijďte sem, budeme se krátce pomovit, přijďte se hezky, to se někde zkoumáte.